Strana 62, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte povrch krychle a kvádru. Jak se dívám na úlohu A, tady vidím jenom jeden údaj o délce hrany 4 cm, to znamená, že asi všechny ostatní budou také 4 cm, tak se to bude počítat, tak to je krychle, to bude povrch krychle, protože tohle odpovídá krychli. Jak vypočítám povrch? Já si tu krychli musím rozložit do takové sítě, Můžu to udělat i v hlavě. Představit si jako síť. No to je náčrtek. No, kdy všechny ty stěny jsou ve tvaru čtverce. Takže já to vypočítám. S se rovná a já vím, že těch stěn je 6. No a jak vypočítám obsah jednoho toho čtverce? To je jako A krát A. To známe. Tak a teď si to sem dosadíme. Čili S rovná se 6 krát a tady máme tu jednu stranu čtverce, čili hranu krychle, 6 krát 4 cm krát ještě další 4 cm a krát a. Takže počítáme. Tak, 6 x 4, 24, to si napíšu takový mezivýsledek sem a krát 4, hm, rozložím, 4 krát 20, 80, 4 krát 4, 16, 80 plus 16, 96. 96, ale pozor, čeho? Centimetry krát centimetry, tak už to jsou centimetry čtverečné. Takže povrch této krychle o hraně 4 cm rovná se 96 cm čtverečných. No a jdeme na kvádr. Ten si taky můžeme nakreslit jako síť, ale to by byla asi teďka v tuto chvíli ztráta času, takže by se mi to stejně pořádně nepovedlo. Já se spíš zaměřím opravdu na ten výpočet povrchu. Tak, šest stěn má kvádr také, jenže já o nich vím, že tahle ta vrchní stěna má stejně velkou protilehlou, tuhle. Tahle ta boční má stejně velkou protilehnou. Tady tu. No a tahle přední, tu, co je vzadu. Takže já všechno, všechny stěny, které vypočítám, vynásobím dvakrát ten součet. No a teďka se pustím do téhle té první stěny. Takže S rovná se dvakrát. Tak, obsah téhle stěny. 3 a já tady nebudu psát tentokrát centimetry, buď se tam píší, nebo se tam nepíší vůbec, až ve výsledku, protože bych se mě to sem nevešlo. 3 krát a teďka 3 krát kolik? Že jo, obdélník je a krát b a tohle, jo, to je tahle ta výška, tady krát 5 plus, tak tahle ta stěna. To je, tohle znám, pětkrát a tohle, jo, je vlastně tenhle ten ta rozměr. Pětkrát čtyři, Plus a teďka tady... 4 krát, 4 A tenhle ten rozměr vlastně odečtu tady. 4 x 3. Tak, S se rovná dvakrát. A kolik to máme v závorce? Násobení má přednost. 3 x 5 15. Plus 5 x 4 20. Plus 4 x 3 12. Tak, a dohromady S se rovná 2 x... Takže... 10, 30, 40, to byly desítky, 40 plus jednotky, 5 plus 2, 7, 47. A je to dvakrát, takže dvakrát 40 je 80, dvakrát 7, 14, 80 plus 14 rovná se 94, ale pozor, 94 cm čtverečných, protože co? Počítáme povrch. No, pěkně jsme si započítali a teďka, jestli to je vůbec dobře. Tak, 96 uh -huh. a 94. Výborně. Takže fajn, takže jsme si co? Zopakovali, jak se počítá povrch krychle a povrch kvádru.